Takže ahoj lidi, vítám vás u tutoriálu na to, jak udělat HD video v Camtasia Studio 7 a 8. V tomto tutoriále také ukážu nejenom jak udělat HD video, ale také jak stříhat, přidávat zoom, text a nějaké přechody, jakože myslím animace. OK, začneme tím, že si do Camtasia 7 Studia importujeme video. Je to velice jednoduché a je to naprosto stejné v Camtasia 8. Stačí kliknout tady na tlačítko Import Media a poté zvolit už nějaké video ve své složce. Takže já zvolím třeba part 2 z Minecraftu, který je na YouTube jenom part 1. Jak jste viděli, byl tam i part 3 a nevím, jestli se dostanu na YouTube, ale to je teď jedno. Co udělám dál? Video si přetáhnu sem. Jak vidíte, objeví se mi tady zvuková stopa a audio. Nyní vám ukážu, jak nastavit hladinu zvuku. Takže hladina zvuku se nastavuje úplně jednoduše. Může se vám stát, že celkově je to málo slyšet a potřebujete to trochu zesílit nebo zeslabit. Je to naprosto jednoduché. Stačí si kliknout na to pravým a dát Edit Audio, a nebo stačí kliknout tady na tlačítko Audio a tady Volume Up, Volume Down, Fade It, Fade Out, Silence, prostě že tam nebudou vidět, jakože to bude utišený, myslím. Jo, že to utišíte. Ale to my samozřejmě nechceme. Když si to chcete zesílit, vidíte, že vám to ukazuje nějak hladinu 100%. Chcete to třeba na 150%, tak to prostě zvýšíte. Můžete se dostat až tady k 500%, myslím. No, tak víš. Víš? Myslím, že to už bude řvát. No, každopádně zase to můžete stišit na těch 100%, jak tady máte. Nebo ještě méně jak 100%. Tím to asi končí jakože s úpravou audia. Nechci nějak tady ukazovat úplně ty věci, jakože si to můžete víc dělat, ale já chci ukázat pro ty začátečníky, jak si tady vyhrát s tím, nebo vyhrát, jak prostě udělat videjko. OK, další věcí je přidání textu. Přidání textu je velmi jednoduché, dáte Add Cloud, který si můžete tady vybrat. Jsou tady různé šipky a tak. Takový okénka, což se může hodit jakože taková poznámečka. Nevypadá to vůbec špatně. A tak, jsem to vrátil úplně. Nevypadá to vůbec špatně. A nebo tady můžete různý obrázkem, tlačítko, normální texty a tak. Normální ty, nebo něco, co nebude vidět, prostě jakože žádný ráveček, jenom text. A normálně dáte vlastně zvolíte Add Cloud, dáme třeba tady toto. Napíšete něco, já nevím. Není to vidět. Tady si můžete nastavit barvy. Jo, a vidíte, že tady je vlastně vidět to tutoriál. To je vše. Jinak, když něco provedete a něco se vám nepovede, jak to spravit? Je to naprosto jednoduché. Stačí zmáčknout Ctrl Z. No, se to časem vidíte pohne. Časem je to u mě trošičku na díl, protože já tady mám ještě něco zaplého. OK. Teďka na střih. Střih je taky velice jednoduchý. Přesunete si tam, kam to chcete ustříhnout. Tady odmažu ty. A tak, asi pak. A dáte split.
A nebo můžete tady dát split, nebo můžete zmáčknout tlačítko S. A pak to jednoduše tu část, kterou jste střihli, vymažete. Takže jsem tady prostě teďka vymazal. Já to vymažu celý. Na move prep. Import musím dát. Tak. OK. Takže máme to stříhání. Je to velice jednoduché, ještě jednou zopakuju. Zmáčkněte S a máte to ustříhlé. Starší verze Frapsu rozdělují videa po 4 GB. Ty novější o 354, myslím, nebo já používám 354 a tam už to nerozděluje. Můžete mít video dlouhý jak chcete, jenom má tu velikost určenou, že? A když byste to měli rozdělený, tak není problém, to video prostě naskládáte takhle za sebe. Tady odstřihnu ještě jeden, to smažu. A video se takhle, tady tohle automaticky dává k sobě, takže vlastně sem to pak jen takhle přesunete, myslím. Jo, přesunete a hodí se to za to. Teďka přechody. Ty jsou tady. A jsou tady různý přechody, jakože blends, jakože... Nebudu to ukazovat, ale můžu je takhle přehrát. Dát mezi různé části videa, že třeba jste udělali střih, tak ať to vypadá pěkně, tak tam dáte nějaký takovýhle přechod. No a teďka jak na HD. Je to jednoduché. Dáte si Produce and Share. To možná chybu, nevyhodil. A dáte si vlastně tady HD rovnou. Dá se to použít, myslím, že je to ve formátu MP4. A když byste to nechtěli ve formátu MP4 a teoreticky to chtěli v AVI, tak je to úplně jednoduché. Dáte add edit person, dáte new, pojmenujete si to třeba YouTube HD a tady si berete, jaký chcete formát a různé věci. A tady musíte zvolit tu důležitou věc 80 na 720 a to je toto HD. Samozřejmě můžete tady zvolit sem, že bude stříbrný, toho přehrávače, tady overcolors, ale tohle bude stačit. Máme klasik. Jo, takže tady jsou už taky, dáte další. Tohle už bych neřešil, dáte dokončit. A teď už tady máte YouTube HD. Tady už můžete dát rovnou close a pak si tady jenom vyberete YouTube HD. Dáte další, pojmenujete si to, vyberete složku, kam chcete uložit a dáte dokončit. A spustí se vám render. To je asi vše. U té 8 je to absolutně to samé. Jen tam přibyly různé více přechodů, jinak se to tam zoomuje, ale je to naprosto to samé. S tutoriálem tady na tu 7 se naučíte v té 8. Kdyby někdo v té 8 neuměl, tak najdu na YouTube nějaký tutoriálek a určitě ho dám do popisku videa. Takže se s vámi